Vieš, že to nie je také úplne ako bežné písať u okrúhleho stolu, je? Musíme dát pauzu. To u kulatého stolu začni. Mně tady jede po tramvajových kolejích nějaký to a dělá to turu, turu. Teraz to počujem, no. No jo, koleje nefungují, ale občas se po nich něco sveze. Jakože vážně chci zůstat tady. Jede to dál. Řekni, až to nebudeš slyšet. Já se kouknu, kdy to nebude brát ten mikrofon. A to on cúva? Preto pípa? Lebo to bolo také pípanie, jak pri cúvanie. Ja neviem, jestli cúva. A jakože ja jenom vidím, víš, to nepoznám takhle z okna, jestli kde to má předek a zadek. Tak ale tak musíš pozrieť, po ktorej ide kolej a či je to správnym smerom. Sice se budu teďko zvedat, abych se šla dívat. Už je to vejš, podle mě už to není slyšet. Okay. Takže chtěl si říct a kulatýho stolu. Že tě zaujalo. Vítajte pri 145. diele podcastu Audinovinky. Od mikrofonu vás zdraví Michal a Petra. Ja, dobrý den. Pohodlne sa usadte a poďme mi hneď na to, Petra. OK, tak když chceš. Tak, či chcela si ešte o niečom porozprávať? Ne. Ja som si chtěla zeptat, jakože, jak se ti pedalboardovalo, protože vím, že si pedalboardoval. Áno, včera Publixingový tým bol pedalboardovať a dobré. Ako prvé kolečko sme si tak obišli celé Zlaté piesky, čo bolo asi cez 2 kilometre, že sme to. A druhé kolečko už sme sa blbli a zhadzovali a tak, čiže sme vlastne skoro nikam nedošli a furt sme boli vo vode a furt každý proti každému, hej, takže dobré, myslím, že sme si to užili, že sme sa trochu vy ste nie takový ako team building. Taký malý, ale áno, taký malý, hej. Dalo by sa povedať, že to bol team building a tým, jak sme sa zhadzovali, neviem, či to budovalo tým a dôveru. Anti-team building. Ale nie, dobré, fakt team sme sa zabavili, myslím, že nám to dobre padlo. OK. No, dobre. No tak teď tie novinky. Tak teraz tie novinky. Les obiešených lišek. Arto Paasilinna je autorom, interpretmi sú David Novotný, Jan Zadražel, Libuše Švormová a Petr Jeništa. Vydal vydavateľstvo One Hot Book, má to 7 hodín 19 minút. Ja keď čítam Arto Paasilinna, no, tak už od neho niečo máme, nie? Jo, stará dámova říjet. Áno. Čiže toto je... A to je nejaká séria toto? Alebo to je nezávislá ne, to sú zvlášť knížky. Jakože on jich napsal spoustu, mimochodem. Napsal jich přes 30, takže si jich můžete dát do... A on nemal aj taký výzvy. Ten autobus sebevraho? Či to ano, to je on. Áno, je to on. Dobré. A tak čo by si povedala k tejto knižke, audioknižke? Vypadá hodně zajímavě, protože spojuje takový jako neslučitelný 3 hrdiny. A to jsou. Jeden je vlastně takový zlodějček utíkající se zlatem před bývalým kumpánem. Druhý je zase policista nebo jako důstojník, který tak nějak jako vyhořel a hledá nový smysl života. Ano. A třetí je stará babička, která odmítá prostě být odstěhována ze svého domu do starobince. A teď oni se sejdou v nějakým jako opuštěným domě uprostřed laponský přírody, ale dlouho tam nebudou sami. A co se všechno bude dít, a to už si musíte poslechnout v té audioknize. Žánrovo to je komédia, predpokladám, že humor. Ano, je to taková ta, kniha, ano, přesně, taky ten černý humor, nebo taky ten, ano. Takový, pokud máte rádi 100letýho staříka, a nebo prostě můžeme říct, pokud sám líbila stará dámova říjet. Áno. Ale on to nebude asi úplne ten štýl starého staříka, taký ten až pritiahnutý, že toto bude decentnejší. Ja som to nečetla. Dobre, tak uvidíme. Tak keď nevieme, tak nebudeme hovoriť. A zistila si niečo o autorovi? Áno. On je jedním z těch jakoby průkopníků finské literatury, nebo aspoň je za něj považovaný. On vlastně jako nejdřív pracoval jako novinář a pak teda podle jeho slov, jakože v tom už neviděl takovej smysl a připadalo mu to povrchně, hledal něco jiného, nějakou změnu, tak začal psát a vlastně hned jeho prvotina, to byl Zajícův rok, to vyšlo v roce 1985, tak prostě bestseller a od té doby prostě všechno, co vydával, tak bestsellery snad do 27 jazyků, myslím, že to bylo přiložený, miliony výtisků po světě a právě, že jakoby on už dneska není naživu, umřel někdy 3 roky zpátky, myslím. ale pořád je to jako jeden z nejštěnějších finských autorů. Jasné. No, dobre, tak humorná knižka, to je super. Ja, neviem, či tá ďalšia bude humorná, ale uvidíme. Ne tak moc. Audiokniha sa volá Posilování stresem, cesta k odolnosti. Autorom je Pavel Kolář, interpretmi sú Aleš Procházka a Zuzana Slavíková, vydalo vydavateľstvo Tembr a má to 14 hodín 50 minút. Tak z toho mám hroznou radosť. Posilování stresem, ano. Cesta k odolnosti. Akože tak si pod stresom, až z toho vidieš úplne, že najodolnejší človek na svete? Teoreticky. Tak si to predstavujem. Oni existujú různý druhy stresu. Človek vlastne akože sa musel prispôsobovať stresům a tím myslíme změny teplot, počasí, nedostatek jídla, vody, jo, nedostatek spánku a takýhle legrácky. Vlastne celou dobu a vlastne naše těla sú relativně adaptabilní. Ne relativně, hodně adaptabilní. A vlastne jako ten jediný problém, do kterého se dostáváme, je chronický stres. Takovej ten lidsky vytvořený, takovej ten, jakoby, dejme tomu, že nepřirozený umělej stres. Ale Pavel Kolář se právě dívá na to, že jak můžete takovým tím správným stresem, no ono správný stres, prostě nějakou dávkou stresu se postupně trénovat k tomu, abyste byli právě odolnější vůči jakoby všem druhům. Dobrý, co? A myslím si, že to není nová myšlenka, my jsme se celkem nedávno bavili o metodě Vima Hofa, to je podobný princip vystavování se chladu vlastně. Ano, máš pravdu. Je to jakoby stejná věc a tady vlastně on to rozebere jakoby z více stran, nejenom ten chlad. No, dobré. Kdo je Pavel Kolář? Mně to nič nehovorí to jméno. Aha, tak mnozí ho ale možná budou znát. Tobě to říká minimálně, protože máme tu audioknihu Labyrint pohybu a to už určitě víš, že ji máme. To ti to říká. Jasné, samozřejmě. Labyrint čo? Labyrint pohybu. Však vím, labyrint pohybu. Labyrint pohybu, ne, to je tam ta audiokniha, to znám. Pavel Kolář je známý. A Pavel Kolář je známý fyzioterapeut a budou ho možná, že teďko zrovna shodou okolností tím, že byla olympiáda, tak o něm i padlo, nevím, nesleduju olympiádu, takže to se možná zavedla na špatný téma, ale chtěla jsem říct, že on se stará o vrcholový sportovce. O spoustu vrcholových sportovců, jednak v minulosti teď. A třeba byl i součástí toho týmu, který se staral o Václava Havla, to je jenom jakože, abyste věděli, jakože... Fancy. A on je vlastně zastáncem celostní medicíny a dívá se... Celostní medicíny, nejlepší věc, podle mě. A to se dívá jako na problémy. O tom jsme se bavili vlastně s jedním vojáčkem. Myslím si, že jsme se bavili o té audioknize. To nevím, ale celostná medicína, to je jakože Dr. House? To si nejsem jistá. Ten věděl všetko. Jo, takhle myslíš. Tak, celostní medicína je, že se díváš ne na symptomy, ale na celkový problém vlastně, jakože ty zdroj toho problému, ty příčiny. No, něco také určitě robil jo, Dr. Tak House. Jo, tak jo, tak to je Dr. House. Vlastně Pavel Kolář je takový, jak kdyby Dr. House. Český Dr. House, jasné, OK. No, každopádně mezinárodní uznávaná kapacita a právě, že i ta audiokniha Labyrint pohybu má strašně dobrý hodnocení, takže já si čekám, že tady to bude jako pecička. Ja sa na to chystám. No dobre, tak to som rád. Zatiaľ teda ešte, ja by som sa vrátil, lebo sme jednu vec zabudli povedať u Lesu obiešených lišek, že tým, že Paasilinna napísal cez 30 kníh, tak to by sa hodilo do audioknižnej výzvy, ne? Áno, přesne, tam som směřovala. Audiokniha od autora, ktorý napísal aspoň 20 kníh. Áno, přesne. On ich napísal 30. A přes 30, 630 nebo kolik. Áno, dobre. Čiže to by išlo tam, ako v tej celoročnej výzve. Posilování stresem, to by tiež niekam šlo, ne? Áno, tam je, myslím, že o zdraví, nebo něco, co vám zlepší život. No, áno, tak sa to volá s tým zlepšením. Pozerám, teraz to tu nevidím rýchle, to tu nevidím. Výtahová hudba. Audiokniha o zdraví. Tak, bum. Takže to je tip do audioknižnej výzvy 2021. Tak, super. A vlastne tip pro váš život. Tak, ja si myslím, že to právě vzniklo v reakci na celou covidovou situaci. Aha, to je možné. Takže to vlastně jakože aktuální a může vám pomoct, pokud hledáte. A když se bavíme o tom, co vám může v současné situaci pomoct, tak to je i další novinka. Však to, a ta by tiež mohla ísť vlastne do zdravia, len do takého, nie asi fyzického, ale skôr tiež... To je jedno, ako, zdraví. Áno. A jako to je zdraví. Audiokniha, ktorá sa volá Ako byť šťastný. Autorom je Dalajláma, ten nemá prezvisko. Ten 14. Aha, jeste, interpretom je Michal Ďuriš, vydávajú vydavateľstva Publixing a Slovár. Má to 12 hodín 44 minút. No, Dalajláma. On má jméno jeho, jinak. Ano. A já jsem si chtěla vyhledat jeho výslovnost a zapomněla jsem na to. Takže Tanzingyamcho. Tanzingyamcho. Tak se jmenuje. Ano, čiže je to Dalajláma. Jeho svätosť 14. Ano, protože to tak už je 14. Mimochodem, kdybyste chtěli, my vám vlastně dneska poskytneme. Já jsem si googlila, jo, a učila jsem sama sebe a teďko vlastně vám poskytneme tu takovýto, každý den se naučit něco novýho, ne? A věděli jste, že vlastně Dalajláma je duchovní vůdce Tibetanů. On teoreticky byl vlastně i politický, ale tady tenhle 14. se toho zřekl a on teďko žije v azylu v Indii, to je kvůli Číně, tak to, do toho se nebudeme vrhat. Ale věděli jste, že to slovo Dalajláma je vlastně spojením slov, který znamenají oceán a guru a často se to překládá jako, že moudrost oceánu a že jeho moudrost je hluboká a jako oceán. A že morský guru, že on je vlastně jako, že... surfování. Ne, že vlastně biolog morský. Jo. Jo. Takže od morského biologa tu máme. Ano, přesně. A ten vás naučí, jak být šťastný. Tak. Dobre, no mně se hrozně líbí ten, já mám, a ty to víš, že mám jednu oblíbenou knížku, jmenuje se Budhův mozek, která kombinuje právě západní lékařství a východní filozofii vlastně a kouká se na principy toho, jak funguje vlastně tenhle přístup na fyziologii našeho těla a to si myslím, že stejný bude tahle audiokniha, protože ona vznikla vlastně ve spolupráci ano. s psychiatrem. A on vlastně se dívá na to, jak můžou ty meditace a různý příběhy používá z buddhismu, ale jak to může pomoct vlastně na vaši psychickou stránku a právě, že tím, že je to spojený s tím psychiatrem, tak vlastně řeší i úzkosti, deprese a tak dále, Vlastně. Jasné. Což vlastně jsou teďko, nebudeme si lhát, stoupající problémy i právě vzhledem k současné situaci. Ano, ale tak celkovo jsou to také jakože... Ano, to jsou jakože... dlhodobejší, myslím si, že veľa ľudí s tým může mít problém. Jasné, čiže v podstatě nájde nám, alebo pomůže nám nájsť nějaký vnútorný klub. Ano. Je to zní super. A je to jedna z... On napsal taky spoustu knížek. Ano. Pokud vím, tak jsem věděla něco okolo 50, takže zase tady do té výzvy. Takže vlastně víc kolonek s tím můžete zaškrtnout. No, prosím, pěkně. Tak, ale táto je najpredávanější. A tahle je právě že taká nejúspěšnější, protože taky to gro. Ano. No dobré. No výborné. Tak. Minulý díl jsme robili soutěž? Ano, dělali jsme soutěž. Tentokrát nám přišlo mnohem méně odpovědí. Ano. Chtěla bych říct, že vlastně všichni jsou už jako, že jednou něco vyhráli, jo? Ano. Takže vlastně jako zase motivujeme další lidi, že klidně se ozývejte, šance vyhrát je velká. Ano. Ak nás teda někdo počúva, ak to není nějaký robot, co si sťahuje dokola naše... A pak odpoví, jakože já tohle... Ano, já peníze, miliarda v bance, Ghana, Nigerie poslát vám... Jste super. Ano. Dědictví, jste super. Ano. No každopádně vítězkou je Jitka. Ano, takže gratulujeme. Tak. Dokonce jsem už i ten e-mail, já jsem se fakt poučila, jo? Jo, poslala. Jo. Ano, dobré, výborně. A teda první zkaz nám přišel z pekla. Aha, to je to, čiže na dovolenke s děťmi, to je to peklo zvaný prázdniny, přesně. Ano. No. A tam byla, my jsme se vlastně ptali, jestli zná někdo Sira Davida Attenborougha. Ano. Teda Attenborough. Ano. A tohle je jedna odpověď člověka, který ho zná. Ona psala, že samozřejmě ho musí znát každý, celý život jsem žila v bublině, kde jsme se o něm a jeho tvorbě normálně bavili. Jo, pardon. Nebo jsem celý život žila v bublině. Já si myslím, že dost možná jo. Že jde o různý jakože okruhy lidí. Každopádně zná ho. Píše, že Zázraky života a živá planeta jsou naprosto dokonalý série, který už pouští i těm svým zbojníkům, kterým se to sice líbí, ale byl jednou jeden život je lepší. Jasné. A pak teda tak, tady ten je kreslený, ten je taký... Ten je pro děti lepší, no. A pak právě psala, že s nástupem mojí kočky, jestli se můžeme těšit na nový náhradníky týmu Audinovinek, že místo mě a tebe budou Vilko a Mňaujík. Mimochodem, že jsme neřekli Ineš. Jméno kočky, kočka se jmenuje Ineš. Ano, prezaradil jsem to. A, tak... Ty kráso, a dokonce jsi to pamatoval. No, já jsem právě v šoku. No, vidíš. A že či teda budú náhradníci, no tak... Isté, sú v zácviku. Akože vychovávame ich k tomu, áno, sú v zácviku, presne. Podívejte takže... sa na náš Instagram. Jo, počkej, ne, to už neuvidíte v tú chvíli. Tak nic. Aha, no, tak to je výhoda takých sociálnych sietí, kde veci miznú. Tak to je super, to sú super sociálne siete. Tak, antisociálne, tak. No, dobré, čiže to by bola Jitka, tá zároveň vyhrala. Uí. No... Jako další nám psala Markéta, která ano. prý není ta Markéta z knihy, což nás trošku zklamalo, Markéto, ano, ale tak dobře. Aha, no, jakože, co dobré, už, co se dá robiť? No. No, ano. A taky hlasovala, že ho zná. A psala teda, i když jsem teď musela googlit, jak se vlastně píše. Aha, no jasný, a zná ho stejně jako ty, díky dokumentu na Netflixu. No prosím pekne, takže Netflix robí takúto promokampaň, ano. tak uvidíme, no. Či sa to... BBC, kam se nehra. BBC s ním točí 50 let a pak si to jednou dá na Netflixe. A BBC, vieš, ako vedia tu ľudia pozerať BBC? Vieš, to ľudia boli odkázaní na to, keď to prevzala nejaká, ja neviem, no, česká televízia, alebo niekto nadabovala a blabla. Ale teraz proste Netflix, to sem donese hneď, vieš, kydne k tomu titulky, bum, pa. Šup, koukáme. Vybavené, presne. Pravda. No, dobré. Tak, a Ivan napísal, kdo? Prvýkrát o ňom počujem od vás. Ste super. Sme super a vy ste super. To mi pobavilo, to ste super. Takže 2-1. Přesně, no, takže znají lidi teoreticky. Áno, tak, dvaja aspoň. Minimálne dvaja naši poslucháči poznali Davida Attenborougha. No, dobré, okej. My sme další dva, ne? Takže vlastne 4 lidi. No ale ja som ho len z toho Netflixu, vieš, čiže tiež nie je moc dlho, hej? Okej. Okay. Ale vlastne je Markéta, takže okay. Takže je to tak 1-1-1. Že jeden ho už poznal ako dlhodobo, jeden z Netflixu, jeden vôbec. Ja sa pridám Netflixu, čiže to je 1-2-1, ty si ho poznala dávnejšie, čiže 2-2-1. Takže sme vlastne nic nerozsekli. Klasicky, nič, naprosto klasicky. Presne, úplne zbytočné. Máme no, ale nulovou přidanou hodnotu. Výherkyni gratulujeme. Gratulujeme. No, poďme sa pozrieť na ďalšie dve audioknihy. Tak jo. A nie, poďme sa pozrieť na dva audioblogy. Tak jo, tak jo. Sú dva. Ja ti stejak na všechno řeknu, tak jo. Dobre. Takže dva nové audioblogy. Co to jsou audioblogy, se ptáš? Ano, to jsou nahrané audioverze známých českých a slovenských článků od populárních blogerů, který třeba možná se vám líbily, ale neměli jste čas si je přečíst, protože kdo dneska má čas, že jo? Tak si je můžete poslechnout. Jasné. A zadarmo. No, zadarmo. Prináša ich teda firma Audiolibrix, že audiolibrix.com, to je ten najlepší obchod s audioknihami, ktorý by sme boli radi, aby sponzoroval tento podcast, ale naozaj od nich nič nedostávame, nechce a tak, ale to nevadí, je to najlepší obchod a kto neverí, nech tam beší. No, a v tomhle obchodě každý audioblog je vždycky první 3 měsíce dostupný exkluzivně pro členy klubu Audiolibrix. Ptáš se, co je klub Audiolibrix? Nepýtám, ja len viem, alebo už veľa ľudí mi porozprávalo, že byť členom klubu sa oplatí. Ano, to je pravda. Ale jsem teraz tak rozmýšlám, a čo je to tak ten klub? Klub Audiolibrix je taková fancy super forma předplatného, kdy ty vlastně zaplatíš, ukážeme si to na té menší variantě, jo? 199, jsou 2 varianty, buď můžeš mít jednu knížku měsíčně. To už nekomplikuj, čiže 199 korun zaplatím, tak to ti dám na drevo, ti donesem 199 korun. A dostaneš za to kredit. Ten si můžeš vyměnit za skoro jakoukoliv audioknihu, kterou máme v nabídce. Takže když stojí 500 korun, ty si ji můžeš vyměnit za kredit. Jasné, čiže to je taký žetoník, dobré, dostal jsem žetoník, vyměním za knižku. K tomu máš ještě na měsíc slevu 10% na všechno ostatní, to znamená, doposlouchal si je, chceš další, tak máš 10% jako na to ostatní. Ano, okay. K tomu máš právě jako první přístup takhle k tomu exkluzivnímu obsahu, což jsou ty audioblogy, takže jako první prostě zdarma stahuješ čus. Oni se budeme za chvíli bavit o těch najnovších. A pořád nekončíme, k tomu máš jako host Fox, když zavoláte do 2 minut, tak ano, tak ještě dostanete. Získáte. A k tomu ještě máš přístup takovým exkluzivním akcím, který děláme zase jenom pro členy klubu. Třeba mezi nimi je i pravidelný víkendový menu, kdy vybíráme 3 takový suprový tituly, většinou taky trošku starší, ale suprový. A ty koupíš skoro až s 50% slevou. No, dobré. To závisí samozřejmě na té variantě toho klubu. Dobrý, co? Plus naší super podporu, prostě když jsme vzhůru, tak řešíme vaše problémy. Tak, presne. A pozor, furt jsem neskončila. Nie? Ne. No, to mi ani nehovor. A když zavoláš do minuty... Ano, tak. Ještě máš možnost jednou ročně si vyměnit audioknihu, která se ti třeba nelíbila, nebo si ji prostě stáhl omylem, nebo cokoliv, protože většinou digitální zboží, že jo, nevrátíš, jak má to stáhneš, tak to už to máš, bohužel, jakože tak to je. Ano. Ale když jsi členem klubu a něco takového se ti stane, nebo prostě si poslechneš audioknihu a řekneš si, to se mi nelíbilo, to není moje volba jako dobrá, tak ji můžeš vrátit a my ti za ní dáme jinou, jasné, no. dobré, tak to fíká. Ale musela být koupena za kredit. Ano, musela být koupena za kredit v posledních 6 měsících, tak. Tak, dobre, no tak to je, ako myslím, že naozaj sa oplatí byť členom klubu, ano, tiež by som chcel byť členom klubu. To není žádný jakože členství v tom smyslu, že jakože se vážete a teďko nám podepíšete smlouvu krví. Na 2 roky to má podpísať a potom si môžete vybrať nový telefon za korunu, tak ano, nie sme žiaden eurotel. A když to chcete zrušiť, tak musíte poslat dopisy z 3 lokací ve stejnou chvíli. Ano. Dá sa to zrušiť kdykoliv, jedním kliknutím. Myslím, že asi 2, ale dobře, to je 2 kliknutím. Ale to stejně nebudete chtít, když však slyšeli jste ty výhody. Ano, a ještě plus teda tvrdíme, že se to oplatí a nám teda můžete naozaj veriť. Čo by ste tam objaviť mohli teraz z nových audioblogov, tak začneme tým spodným. Ide o tvoje zdravie 2. Áno, takže my už sa o tom bavili. Áno, sme sa rozprávali o Ide o tvoje zdravie 1, čiže teraz je to pokračovanie od Zdenky Havetovej, ktorá je odborníčkou na zdravú výživu a v tejto druhej časti audioblogu sa pozrie napríklad na to, či fungujú detoxy, alebo ako svoje telo pripraviť na prechod na jeseň, alebo aké potraviny by mohli pomôcť pri zácpe, alebo na podporu imunity a tak ďalej. No, čiže kto trebárs neskúša ešte ani jedničku, môže aj jedničku a teraz môže aj 2. Už druhý diel je na svete. Tak to by sme dali do pozornosti. A potom druhý audioblog, ktorý teraz čerstvo vyšiel, sa volá Autorka na ceste. No, tam povedz ty, že čo by si k tomu Autorkou povedala? Autorkou na cestě je Jana Poncarová. A to jméno už vám něco bude říkat, protože my od ní máme 2 audioknihy, Podbrdský ženy a Eugenii. No. A ona vlastně píše zároveň s knihami svůj blog, kde se věnuje kreativní činnosti, pracování jako na home officeu a zároveň i cestování, vzhledem k tomu, že se to jmenuje Autorka na cestě. Jenom předpokládám, že to bylo tak nějak, tato část byla trošku znemožněna v posledních měsících. Ano. A tady v té první části se třeba podíváte na to, jak si doma zorganizovat home office, jak jít na obsahový marketing, to je dobrý třeba i rada pro začínající spisovatele, tak jak... Taková zajímavá rada, že jak odmítat klienty, protože to je taky součástí práce na volný noze, pokud pracujete na volný noze. Ano. A nebo třeba jak přilákat inspiraci. Tak. No, prosím, pekne. Takže 2 audioblogy, prvých 90 dní, iba členovia klubu. Neskôr si ich môže teda už kdokoľvek, ktorýkoľvek náš registrovaný užívateľ. A sú zdarma, ale teda kvalitatívne by ste za ne ešte radi zaplatili. Aby ste si nemysleli, že to, je to zdarma, znamená, že to nie je dobre, práve naopak je to výborné, ale robíme to pre vás, aby ste mali od nás nejaký extra bonusový obsah, lebo tak vás my ľúbime. No. Tak. A poďme teraz sa vrátiť teda k audioknihám, k tým posledným 2, o ktorých by sme chceli porozprávať, a jedna sa volá Pravomil a neb ohlušující promlčení. Autorom je Petr Stančík, interpretmi sú Pavel Batek, Jan Vlasák a Jitka Ježková. A vydalo to vydavateľstvo One Hot Book? Áno, vydalo to vydavateľstvo One Hot Book a dobre ste postrehli, že je to 3. audiokniha, ktorú spomíname, kde je viac ako jeden interpret. To je taky pravda. A je to 3. audiokniha, ktorou spomíname, kde už od toho autora nieco máme audioknižne. Vlastne všechny, co dneska o nich mluvíme, tak už od nich nieco máme, to je... Takový téma dílu. A od Dalajlámu už něco máme? Ano. Od Dalajlámu máme, že jak se vidět takový, jak cído opravdu jsme a pak ještě něco o štěstí jiného. Ale jak jsme říkali, jakože nejúspěšnější je tahle. Ano. No tak pojďme naspäť k Pravomilovi. Takže Pravomil od Petra Stančíka teda taky. Ano. Petr Stančík je velice, velice známý český autor. Ano. Který mimochodem vydal přes 30 knih. On mal Mlýn na mumie? Ano, přesně. Je držitelem ceny Magnesie literat právě za Mlýn na mumie. Ano. A máme od něj ještě další audioknihy, třeba Nulorožec, Perák, Andělí vejce, nebo i tu dětskou sérii H2O, tam je několik dílů už. A mimochodem, on když pracoval tady na té knize, na Pravomilovi, tak zároveň psal i tu dětskou. On je totiž známý tím, že pracuje na několika knihách zároveň. Že je takový, že on ľavou rukou píše jednu, pravou druhou. Jasne. Nohou třetí. Áno, áno. Kočka mu píše štvrtou. No, tak takto je nadaný. A teda o čom je táto audiokniha, len aby sme sa dostali k tomu? Je to jeho první výlet do historie a on je vlastne založený na skutečných historických postavách. On tak to myslíš, lebo aj ten mlyn na mumie sa odohral akože v histórii. Ok, tak sorry. Neodohrával sa v súčasnosti, je to ale podľa mňa nebolo založené. Okay. Áno, dobre. Je založený, ale je to akoby voľne založený, že ty jejich příběhy vlastne inspirovali děj tady tý audioknihy. A jednak je to příběh vlastne Pravomila Reichla, co je známý protifašistický a protikomunistický bojovník, který, jo, no vlastně to nechceme říct, protože to je dějem té audioknihy. Ano. A jeho protipol je Karel Vaš, což je taky známý jméno, ale teda tak řečeně nechvalně známý, protože je vlastně prokurátorem politických, nebo byl prokurátorem politických procesů v 50. letech těch, který se postarali o konec spousty lidí. A jak se protnou jejich osudy, to, pokud teda znáte příběh Pravomila Reichla, tak asi víte, jak se protnou jejich osudy, ale pokud to neznáte, tak se puste do téhle audioknihy. A je to vlastně právě, tím hlavním hrdinou je Pravomil Reichl, který je dítětem první republiky, vyrůstal a dospíval vlastně během druhé světové války a během komunismu byl nucený emigrovat, ale po nějakých letech se vlastně vrací a jeho cílem je pomsta. Ale spravedlivá pomsta. Ano, spravedlivá pomsta, samozřejmě. No, protože je to Petr Stančík. No to jsem se chcel spýtať, že do jakého žánru by si to dala teda? No určitě jakože do dějin a historie, ale zároveň... Já bych to asi neuměla moc specifikovat, jakože i možná, že i humor, on má takovej ten, dejme tomu, že absurdní humor. Takže vlastně trošku i humor. Ano. A to je právě to, co hodně lidí chválí na jeho psaní, že on vlastně kombinuje tu, má takovou zvláštní prózu, že jo, a kombinuje to s takým těma absurdníma vtípkama a tak dále, že to je i jeden z důvodů, proč si našel tolik čtenářů a proč je tak oblíbený. A tady právě k tomuhle příběhu říkali lidi, že tím, že to vlastně je docela těžký téma, to už jste asi poznali už jenom jako z popisu těch lidí, tak to vlastně trošku jakoby ten zlehčující humor tomu strašně pomáhá, ale zároveň to nezlehčuje až tak moc, abyste si říkali, jako, že si z toho dělá srandu, to vůbec ne. Jasné. OK, to už si tak naznačila, ale ja to teda zopakujem, že vydal cez 30 kníh, takže zase by v tej sekcii pre pokročilých v audioknižnej výzve 2021 by sa mohol objaviť. A ja vidím, že ty si ešte našla, že kedy najčastejšie píše. Kedy najčastejšie píše? Cituju, jo. Petr Stančík. Cituju. Bdě za temné noci, sedě u kulatého stolu, pije černou kávu a odhání od klávesnice svou kočku Micku. No, tak prosím, takhle napíše nejvíc svých knih. Tak a to je zaujímavé, že u okrúhleho stolu. Aha. Že to podľa mňa... Tak... U okrúhleho stolu, vieš, to jednak sú teda akože diskusné relácie, nie o okrúhlých stolu. Ale druhá, že ja si to predstavím ako... No ale ja si to skoro predstavím ako, že niekde v kaviarni, že si tak položíš ako... Ale neviem si predstaviť, že u gulatého, vieš, okrúhleho... Áno, že dobře sa ti píše. Že sa ti dobre píše. No, tak prosím, klobúk dole, no. Áno. Tak. Dobre, čiže to by bola audiokňa Pravomil a neb ohlušujúci promlčení a môžeme sa vydať k poslednej audiokne, o ktorej by sme dneska chceli rozprávať a tá sa volá Marta spí. Autorkou je Romy Haussmanová, interpretkou je Lenka Zbranková, vydal vydavateľstvo Tembr, má to 9 hodín 58 minút. Bolo to dosť vtipné, to dobrú noc, jak si povedala. Vidím, že sa stále smeš, tak to bolo asi dosť vtipné. Tak. Ale keď spí, tak už sa nehovorí, že dobrú noc, vieš, dobrú noc praješ, než spí, hej, alebo keď sa chystá spať, takže ona to vlastne, ak spí, tak to ani nepočula, že jej vlastne praješ dobrú noc. A tak ja sa všem omlouvam. Nie, je to úplne v pohode. Čiže zaujímavé, že audiokniha sa volá Marta spí a potom tu čítam naše hlavní hrdinka Nadia. To je taky pravda, to tak... mě vůbec nenapadlo. No, kdo je Marta? Největší záhodou naší dnešní další novinky je, kdo je Marta? No, kdo je Marta? A tak já vám řeknu, jakože, co jsem zjistila z anotace. Klasicky, chápete? Přidám vám svoje znalosti o audioknize. Ano. A hlavní hrdinka Nadia byla odsouzena za vraždu. A teď už je to jako dlouho, už ji pustili z vězení a to jediné, co si přeje, je prostě jako žít si svůj život v klidu. Ale žije na v takovým odlehlým domě a někde tam v okolí dojde k další vraždě a její minulost z ní udělá dokonalou oběť. No ale prej i dokonalou vražetkyni. Takže? Tak nevíme, kdo je Marta. Možná, že Marta je její druhý jméno nový. No nie, to by mohlo byť, že Martu zavraždili a na ňu sa to snažia hodiť. A že to je myslím, že by bola vlastne dokonalá vražditeľ, lebo má tú históriu, ale možno, že nezavraždila, alebo zavraždila. Tak to z nej spravilo dokonalú vraždu. No tak to je... To zjistíte poslechem. Okay. Žáner, skús mi povedať žáner. Že no to je thriller, taký detektivní thriller, dejme tomu. A jeden thriller už od autorky máme, jak jsem říkala, dnešním tématem je autoři, které už znáte, jmenuje se Milé dítě. A ten byl takovej ten na styl Gone Girl, myslím si, že jsme se o tom trošku bavili. Nejistá si nejsem. Jasné, o autorke čo vieme, ano. No a když tě tak zaujalo to psaní u kulatýho stolu, tak poslouchej tohle, jo. Ona nejvíc píše, já mimochodem asi jste si všimli, že často vytahuju u autorů to, jak píšou a tak. A to je to naše okýnko pro začínající spisovatele. To je důležité, však presne, ano. Takže ona píše tak, že sedí na zemi, opřená o topení a že prej často jako, že je to strašně nepohodlný, ale že prostě snad to má tak, že aby něco vyplodila nebo aby prostě vznikaly ty dobrý knížky, tak potřebuje být takovým jako minimálním jako nepohodlí. Takže vlastně to je její ideální stav pro tvorbu. Aha, ale to je aj podľa mňa pri tom okruhlom stole, že to tiež nie je asi moc úplne pohodlné. A toto tiež, no takže, tak to je typ, prosím, pre začínajúcich. Ale musíte mať také ten starý dobrý radiátor, taký ten zvlnený, ktorý je poriadne, že sa mu otlačí do chrbta, že úplne na totálku. No. Tak, to je on jinak, co ona o něj se právě opírá. A co jsem tak četla, tak ona říkala, že mívá i puchýře, takže já předpokládám, že je puštěnej. Že ho má puštěný úplně nahoru, co, hej? Jasně. Okay, tak to už je trošku taková, to není sadismus, ne? To je masochismus trošku. Asi něco takého, no. Takže, no tak to by jsme nemuseli. Každopádně, ale v tu chvíli vznikají super thrillery. Tak. Asi se prostě chce jakože nějak i fyzicky vtělit do pocitů oběti, nebo nevím. Možno. Tohle je nepříjemný. A to bude tomu čtenáři nepříjemný. Když to bude číst, tak mně to musí být nepříjemný, když to tvořím. Tak. A autorka, máš o něj něco? Si našla o něj? Ano, ona pracovala nejdřív jako šéfredaktorka vlastně v nějaký televizní relaci, kde vyprávěli příběhy skutečných lidí. Takže ona jakoby si prošla s příběhama spousty rozličných lidí a myslím si, že i tam je inspirace potom pro ty lidský příběhy, které jsou samozřejmě gro a základ každého i thrilleru, že jo? Lidi jsou vždycky to centrum, že jo? No jasné. No dobrá, OK. Takto tým by sme uzavreli vlastne informácie o audioknihách, ktoré nás zaujali. Samozrejme, ako vždy, vyšlo kopec audiokníh, takže www.audiolibrix.com. Rovno na domovskej stránke ich vždy vidíte úplne hore. A môžete si tam kliknúť, že zobraziť celý zoznam alebo celú kolekciu a dostanete sa na všetky novinky a môžete si ich zoradiť podľa obľúbenosti, predajnosti a najnovšie a dátumu a neviem čo a tak. No, tak to je úplná pecička. Čo nás čaká? Čo nás čaká a neminie? Takže od pondelí, kdy vychází tenhle náš podcast, ano, tak začíná... 16. augusta. Ano, začíná oslava něčeho, co je vlastně jako letos, taký jubileum, protože úplně první český audioknižní vydavatelství bylo založeno před 30 lety. A vlastně tohle rodinný vydavatelství jmenuje se AudioStory. Ano. Teďko dál pokračuje prostě v té tradici té rodinné značky a už 30 let vám přináší prostě supruškový audioknihy. A teď... 30 nejlepších z nich vybrali, oni sami vybrali. Ano. A budete je moct koupit až do čtvrtka se slevou 30%. Ano, čiže 16., 17., 18. a 19. augusta so zľavou 30%, 30 vybraných audiokníh z vydavateľstva AudioStory. Ano, jsou tam mezi tím i takový pecičky jako... Jedlová samota, která vyhrála audioknihu roku. Ano, a to je dobrá detektivka. Spalovač mrtvol, ten myslím si, že taky má nějaké ocenění z audioknihy roku. Ten tiež, a nevím, tiež či nevyhrál absolútneho, alebo keď nie absolútneho, tak nějakou cenu určitě pobral. Takže vidíte, že ta rodinná produkce je dobrá. Asi 3-4 roky dozadu, jasné. Nebo třeba Malý princ, možná jste o něm někdy slyšeli. Jasné. No, dobré, OK. Tak to je zaujímavé, takže na to určite si dohliadnite, aby vám to neušlo. Čiže keď vám môžeme poradiť, počúvajte tento podcast najlepšie v pondelok. Áno. Lebo ak je dneska už piatok, alebo neskôr, to už, tak bohužel, sorry. Ale tak môžete je kúpiť i za plnou cenu, že jo? Áno. Na oslavu tady toho krásneho, milého. Alebo za kredit. Vydavatele. No. Áno. Takže tak. Dobre, a ty si ešte zistila určite, že čo sa deje? Čo je takého? Ježímane, já jsem slyšela, že už byl dotočen Pán prstenů, ten seriál z Amazonu. Už jsme měli nějaký i první obrázky z produkce, vypadá to dost jako velkolepě. Což je jako jsme viděli jako už z toho... Zmysel, že dotočen a teraz to ještě stříhají. Ano, taky to klasický a případně tam budou volat zpátky a dotáčet to tak dále. Já myslím, že to má mít premiéru až příští rok. Však to, že mne sa tiež zdá, že to tento rok... Ale co má letos mít premiéru je druhá série Zaklínače, tam myslím si, že bude zase před Vánoci. Áno, to myslím, že si už vravela. Dobře, ale co sme neříkali, na co sme úplne zapomněli. Ale úplne, áno. Je Harry Bosch. Harry Bosch, presne, 7. séria na Amazon Prime teda, pokiaľ niekto z vás má, tak tam vždy býva. Áno. Ano. Amazon Prime, neviem, že Netflix, tam som ho nevidel nikdy, HBO tiež ne, ale na Amazon Prime 7. séria Boscha, takže dávame do pozornosti určite. A budou i nejaké audioknihy další? Určite budú. Určite. Podľa mňa aj teraz sa nejaká nahráva. Jo, byli u toho nejaký dobrý dozorčí ty. Kontrolóri. Čo, nejaké historky? No kontrolóri... Tak boli, áno, takí, áno, detskí kontrolóri pritom boli, hej, celá Ivanová rodina sa tam vlastne dostala na nahrávanie, takže prosím pekne, takto to mám protection, že on si tam môže priviesť kohokoľvek. Takže boli skontrolovať, áno, Iva Gogala ako nahráva ďalšieho Harryho Boscha, čiže určite sa môžeme tešiť, ale... Juhu. Tak vieme, že to nikdy nie je, že za týždeň by to už bolo, to ale určite to... Ale tak ako... Myslím, že tento rok to bude. Áno, to je super. Takže tak. Dobre. No a sme na úplnom konci, ale dneska sa nám veľmi podarilo časovo. Dneska sa nám veľmi podarilo časovo. Myslím si, že sme to veľmi dobre spravili. Máš niečo ešte za seba, čo by si chcela povedať? Ani ne. Nie. Dobre, ja za seba tiež niečo mám. Súťaž tentokrát asi necháme, lebo žiadna super otázka nás počas nahrávania nenapadla, takže súťaž by sme nechali len tak, akože by sme nedali a možno, že dáme na budúce. No a ďakujeme, že ste si vypočuli tento super krátky diel. Ďakujeme. Naozaj, že super krátky diel bude pod 40 minút. No ale to je tým, že sme nahrávali ráno výjimečne. Áno. A takže vlastne i ty teďko si prišiel do ranního režimu, ne? Áno. No, ale ja ráno nejsem akože moc... Akože a mne se líbilo, mne si psal, že já už teďko stávám jakože nějak brzo ráno, nevím proč, a říkám, začíná ten důvod na V a končí na Ilko. Áno. I keď dneska som stále, dneska zabudil niekto iný a dneska on ešte spal, možno, že ešte stále spí. Aha, tak ty o tom vyrušoval viac v noci, hej, že okolo 4:00 sa rozhodol, že si bude spievať, takže tak, okej. Dobre, ďakujeme, že ste dopočúvali až sem. Ďakujeme. A tešíme sa, že sa stretneme takto zase o 2 týždne a dovtedy sa s vami lúči a sa na vás tešia Michal a Petra. Majte sa krásne, do počutia. Naslyšenou, to som řekla předčasne, ale mama.